4K monitor s úhlopříčkou 32 palců s obnovovací frekvencí 165 Hz, dobou odezvy 1 milisekunda VA panelem s nádherně sytými barvami Quantum HDR 2000, ambientním osvětlením Core Lightning a hlavně zakřivením 1000R pro dokonalý požitek z her a sledování filmů. Samsung Neo G7 je prostě monitor pro náročné, co chtějí to nejlepší, bez kompromisů. Ještě než monitor poprvé zapnete, oceníte jeho ergonomii. Používat jej můžete jak v klasickém širokoúhlém režimu, tak i klidně na výšku. Kloub stojanu umožňuje samozřejmě také naklánění do stran, respektive vpřed a vzad. Upravovat lze také výšku usazení monitoru. Tady se myslelo opravdu na všechno. Samotný stojan drží na stole pevně a navíc nemá vyplněnou základnu, takže nezabírá místo například pro klávesnici. Co se týče portové výbavy, najdete tu DisplayPort 1.4, dvě HDMI 2.1 s propustností 40 GB za sekundu, to ocení hlavně konzoloví hráči. Dále pak dva USB porty 3.2 a výstup na sluchátka. Jediné, co trochu zamrzí, je absence USB-C. Teď už ale k samotnému panelu, ten ostatně asi všechny zajímá nejvíc. Rozlišení 3840 na 2160 pixelů, světelnost 350 kandela na metr čtvereční a Quantum HDR 2000. Na tomhle monitoru je černá, opravdu černá. Zakřivení tu není jen tak pro parádu. Křivka 1000R se nejvíce podobá zakřivení našeho zorného pole. Takže i v případě sezení v relativně blízké vzdálenosti u monitoru s větší uhlopříčkou, ať už při hraní nebo třeba při práci s multimédií, nemusíte neustále očima přejíždět z jednoho rohu do druhého. Nechybí ale samozřejmě ani funkce, které šetří váš zrak a hlavně ulevují unaveným očím. Technologie Flicker Free nebo také Flicker Less eliminuje blikání LCD monitoru, které při delším sledování obsahu namáhá oči. Integrovaný filtr modrého světla se postará o ochranu vašich očí před škodlivým modrým světlem, které vyzařuje obrazovka. Sledovat dva obrazy na jedné obrazovce vám umožní speciální funkce PIP neboli obraz v obraze. A PC hráči zase ocení podporu FreeSync pro synchronizaci obnovovací frekvence monitoru podle grafické karty, čímž se zlepšuje výsledná plynulost obrazu. A když si k tomu přidáte obnovovací frekvenci o hodnotě 165 Hz a odezvu 1 milisekundu, není co řešit. Tenhle monitor zastane jak práci, tak zábavu.